Pěkně vítám. Ale mám tu takovou příznačnou věc. Dvě bedny, rozbalíme si tady tu větší, protože to bude asi na trošku na díl a tam tu ostatní něčemu připojíme. A hned vám napovím, tahle větší bednička bude přesně tady k tomu, přesně na tohle to bude sloužit. Je to takovej, nebo aspoň doufám, že to bude takovej pomocníček všestranný. Rozřeš to! Pomocnice. A tak se na to nekouknu, co to tady je. Co to je? Podvod, ona se to odhalí teď. Tak to dáme na větší stůl, ať máme přehled. Takže zhruba o co jde. Už podle té konstrukce, možná některý z vás napadne, co by to mohlo být. Je to takovej, jak bych řekl, takovej malej brutar. Já nevím, jestli kdo neví, co to je brutar, tak se to klidně pauzněte a vygooglete. Myslím, že se to fakt tomu říká. Dřív se to používalo úplně běžně, ohřívala se v tom voda, nebo se v tom dělali brambory a tak dále. A já to chci primárně, hejte. Podle všeho by tohle mělo sloužit na ohřev vody, na vaření, třeba uděláte si nějaký guláš, větší množství, anebo já si myslím, že by v tom mělo jít i zavařovat. A já jsem si to koupil z toho důvodu, že si myslím, že by bylo to dobrý v tom dělat kečup a vyvařovat různé věci, které by potom nebyly tak energeticky náročné, co se týká peněz. Když teď elektrika vylítla tak nahoru, tak tady vás to bude stát vlastně jenom takové topení, co řeknu takhle. Uvidíme. Čekal jsem, že to teda jako bude trošku větší, ta bednička, nebo uvidíme samozřejmě. To... Já když se vidím, kolik je tam šrubků, já nevím. Tak to nějak zkusíme rozebrat. Tak zkusíme... Dej to. Aha, to ne, to bude sranda. Takže... Poklička, ale normální, smaltovaná, obyčejná poklice. Nic nevymýšleli. No. Nic neudělali. Dobroš, to myslím, že je úplně na pohodu. Tak, co máme dál tady? Tady to je... Tohle je něco jako pařák, si myslím. Jo? Že se to dá do toho většího hrnce a tady to bude jako pařák. A právě tady to by mohlo sloužit i k tomu zavařování třeba těch sklenic, co jsem si myslel. Tak. A tady to má nějaké dvě díry. Možná tam bude nějaký držátko možnost dodat. Tak tohle, jo, podle mě tohle je ten hrnec, jako v kterém se bude všechno vařit, jo, zase nic nevymýšleli, klasický smalt, bazar, bazar, tady to má nějaký dva uchyty, myslím si, že tamhle to, jo, že tohle se tam nějak dá, a to bude ten úchyt, jo? Ale nevím, nebudem to zatím dělat, myslím si, že to je ono. Tohle by mělo být to topeniště. Tady jsou nějaký držátka a takové věci. Nějaký plíšek. No, nabíračku nám tam dali. Ale proč ne, že jo? Ale to je komínek. Na komínek bude taky takový veselý. Ale... nějaký to budou nožičky. Na komínek taková ta čepička. Co tohle? To? No. Zase nějaký prostě udělátka, no. Ale komínek. Ale já se tomu směju, mi se líbí, jak je to zabalený z papíru, jo. No, čekal jsem to teda větší, podstatně větší, to jako nebudu lhát. Ale zase asi za ty peníze. Podrž to, prosím.
ty peníze, asi, co jsem mohl čekat, že? A ona naopak tady to. Ale teoreticky pro pár tu lidí, který by chodili čundrovat, tak tady v tom na pohodu může být, já nevím kolik. Kolik si myslíte, že v takovémhle klavoru, když v tomhle uvařím polívku, bude tam takhle polívky, tak to je přece takový 10 porcí, ne? Takže tohle, tady ta sranda, je taková malá polní kuchyně, když to řeknu takhle, pro 10 lidí, jo. Takže, říkám, nečekal bych od toho nic. Ale se to líbí, jak je to zpracovaný. Ale je to posmaltovaný i tady. Pokud to někde výrazně člověk nevomlátí, tak to nějakou chvíli vydrží, jo. Takže já si myslím, že to nebude takový... Jasný, no, my tady dáme tady to. Já vždycky začínám od toho, čeho ten návod ani nechce, aby člověk začínal. Jako. Dáme jednu. Takhle. Jo, teď, hele. Myslím, že už si to dokážete představit, ne? Tady odtud bude takhle kouřovod, nebo komín, nebo jak se to jmenuje. Tady budete přikládat spíš takové špičky, nebo šišky, nebo taky fakt hlubosti. Hele, mě se to líbí. Hele, tohle se dá nenásilně otočit. Tady to jsou fakt nějaké ty věci na tu stavbu. A ten pařák je taky krásný, hele jo. Dám tam trochu vody. A mám parádní pařák. Parádní. Můžete dělat spoustu věcí v páře. Prostě samozřejmě můžete... Překryt, hele, za mě malá polní kuchyně. Jenom po rozbalení zase, jo. Strašně mě překvapuje ta věc, že jako, hele, já si fakt myslím, že tohle vypadá, že to je z nerezu, jo. Ten komínek z nerezu, koukejte, tady je to krásně zavařený, tady je to vybroušený. Tady sice pár bodů, ale to mělo stačit. To, podle mě to je nerez. A nerezová ta čepice, nebo jak se to jmenuje, stříčka. Hele, naběračka, ta je teda jako spíš k smíchu, ale prostě tam je, takhle to beru. No, jinak jako nevím, kolik se jí naběračka skojí dvě stovky dneska, tak mě nebude asi mrzet, když v tomhle se jako zničím, že jo, třeba. Ty stojiny, to je jako docela foršusnej plech, to jako nevypadá. Akorát, když to je na věc, protože jsou jenom tři, kdybych typoval, že tam budou čtyři, tak asi tam jsou jenom tři. Dvířka, jasný. Tohle nevím, na co to je, jestli to je jako popelný, nebo jestli, ale fakt nevím. Udržíme se podle návodu a tady ty věci, no, tady to si myslím, že tady to přijde do tohohle, takhle nějak, ukáž, a asi na něco přichytit. Thank you.
jak jsem to dal dohromady, jediná věc, která mě zarazila, a kterou jsem tady udělal jinak, tady je popelník a tady byl takový krátký 2 cm šrobek, ani ne, ten jsem automaticky vyměnil, protože tady v té do toho bude padat něco žhavýho, tak by se to za chvilku tady vyhřálo a ten šrobek byl asi semhle, já jsem ho tam narval také dlouhý. Ale jinak, je to natřený podle mě nějakou takovou tu barvou na krbi, takovou tu šedivou tmavou, jo, proti ohni. Aspoň si to myslím, nemůžu to nějak jako to. Zpracování, říkám, jsem vzal úplně perfektní. Tak perfektní. Nerezový komín, to je jako, nezlepte se na mě, to si myslím, že jako přehání, chlapci. Výška, no. Funkčnost budou mít. Když to jde blbějc, tak si to tady člověk také přitlačí. Neřeším. Dokud to člověk nevomlátí, ten smalt, tak to vydrží. Jakmile to omlátí, tak se tam můžou časem udělat díry. Což to nevadí, protože tohle funguje čistě jako ohniště. Když se na to koukneme takhle z hora, koukejte. Jak je to geniální, jo? Prostě tady to musí jít z nějakých těch, nějaký takový ty čínský kuchyně venkovní, nebo něco takového, nebo korejský, nebo vietnamský, já nevím. A tady také dáte ze spolu, když se tam trefí, tak tam také dáte ten popelník, takže fakt to jako nešpiní a padá to do toho popelníku. A když to píte dřevem, tak každý moc dobře ví, že to moc bordelu není. No a stejně si sem dáte tady to. To je, aby se tam dostával nějak vzduch, jo. No a já si myslím, že tady je asi tolik natěsností, že to jako neřešili nějaký vzduchový otvor. Prostě to neřešili. Kdyby to někomu jo vadilo, tak vždycky, když trošku posunu takhle ten popelník, tak, se tam, tak tam vznikne vlastně vzduch, jo. Takhle jo, asi, takhle by to asi vyšlo. Teďkon. Musíte namlát kotlík. To můžeš dát takhle nebo takhle, to je asi jedno, asi takhle by to bylo lepší. Ten kotlík myslím, že je na 16 litrů, ale nejsem si jistý, jo, nejsem si jistý. Koukněte se, tak ono tam poběží. A tady to, tohle je podle mě cedník. A tady to je strašně ostrý, strašně ostrý. Myslel jsem si, že to je nedokonalost a myslím si, že to je schválně. Protože vy sem dáte třeba zeleninu, rozumíte, vy tady vyvařujete něco, počkejte. Vy tady prostě něco vyvařujete a když to mícháte, tak to drtíte a propadává, jako jak se to jmenuje, pasíruje se to, jo, rozmělňuje se to, jo. A nebo by to šlo použít opravdu jako vodní lázeň, to je na každým, jo, je to, nepřišel jsem na to, jak to tam dát jinak. Nevím, fakt nevím. Nebo také to dát nemůžu. A ta poklice sedí jak na kotlík, tak tady na to. Takže to je na každém. A naběračka, říkám naběračka, jak sranda, jakoby to je sranda, ale prostě tam je, tak je to berte o toho. A jinak nevím, no, já si myslím, že tady to je geniální, geniální. Prostě polní kuchyně pro 10 lidí. Myslím si, že 10 lidí by se z toho úplně v pohodě najedlo. Tady tu samolepku, tu člověk musí sloupnout, protože no to bude strašný smrd, když se v tom zatopí. Jo, protože tady to bude rozhavený, to bude strašně smrdět. Ano, je to vyrobený v Číně, jo, takže podle mě to jsou nějaký takový ty jejich kotlíky. Je to vyzkoušený, bude to fungovat. Tak jo. Víc nemusím dodávat. Fakt palec nahoru, dám tomu 5 z 5, nemám k tomu co vytknout, líbí se mi to, ještě samozřejmě by to chtělo zatopit, co to vyzkoušet. Ale co se týká zpracování, co se týká materiálu, tady toho, myslím, že to je jako fakt perfektní. A nehledě na to ještě, koukněte se na tu cenu a odečtěte si 10%, máte tam slovej kupon, který platí i na Slovensku, jo. Takže ještě minus 10%, mi to přijde za dobrý peníze. Takže pro čundráky, já nevím, pro rybáře, pro myslivce, nebo kohokoliv, kdo má někde trošku polní podmínky, budete někde slavit, já nevím, nějaký malý narozeniny, můžete se v tom udělat guláš, jo, nebo já nevím, pojedete na lov, kde prostě jsou lidožrouti, no tak bude to do čeho hodit, ne? A tak, za mě paráda, paráda, paráda. My se s tímhle kotlíkem určitě setkáme, protože já v něm budu dělat kečup. Vidím, že to bude fakt snadný, akorát myslel jsem si, že bude trošku větší. Na druhou stranu mi to vůbec nevadí, jo, protože jenom tady budu muset dávat, nějak si připravit to menší topení, jo.
Ale tohle bude ohřátý hned. Vaření zdar.